Takže čau čau, jmenuji se NetoPenTV a já vás vítám v další adventu, je to advent, hashtag 8. A co si dneska zahrám? Dneska si zahrám Egg Wars, takže tak. Tak se uvidíme ve hře, takže zatím. Tak jo, jsme ve hře a teďko nás to za chvíli spustí, každou chvíli by nás to mělo spustit. Tuhle mapu jsem nehrál a to vypadá dost hezky, wow. Aha. My jsme se měli prokopat? Ne. Proč? Jsem sám? Nedobrý. Jdeme na goldy, jinak jsem si dal kit, že dostanu to. Vezmeme si goldy. Jinak kdo neví, o čem to je, je to něco jako Bed Wars, jenomže místo postele máte dračí vajíčko a místo bronzu máte iron a místo ironu máte gold a místo goldu máte dia. Tak to se mi líbí víc jak normální Bed Wars, protože tady je to úplně lepší a to. 16, já nevím kolik potřebuji, asi naberu 20. A pak si skočím ještě pro iron. Nebo počkat, já to vylepším. Jinak tady si můžete, aha, za 10 diamondů. Když už si bude dostředu. Jinak můžete si pak tady vylepšovat, že vám to tady třeba bude padat rychlejš a takový. Vidíte, tady to padá. Můžu to upgradenout. 20 go. OK. Ale padá to rychle. Takhle, co to stojí teďkom? 50 gold. Tak. My jsme v 3... OK. 7, tak si počkáme na další. Podle mě tady to Egg Wars jsme na serveru CubeCraft. Takže tak. To padá pomalu. A tady jinak vidíte production interval 3,5 sekund, že každý 3 sekundy to padne jeden ten. O, bůh, zemřeli. Já se tady trošku vyzbrojím. Jenom tak. Jídlo nějaké? Nějaké to jídlo? Takhle nějaké ty. Krumpáč se vám tady celkem hodí, protože... 10 goldů, počkáme si na ten dobrý a... Protože tady si můžete kupovat obsidiány a zastavit se tím vaše... vajíčko. A to mi pojem teďkon zastavit. Nevím, kolik přesně stojí obsidian. Blocks. Raz, obsidian 10 goldů jeden, OK. Tak na to si když tak vyšetříme. A my si koupíme krumpáč, lepší krumpáč, takže tady ten. Takže tak, takhle. Co bychom si ještě mohli koupit? Mohli bychom si koupit nějaký ten armorák. Nevím, kolik stojí lepší. Jasně. Dobrý. Jo, on to tam zastavuje, takže nemusíme. Takže. Co je tuhle? Nemáme cestu do středu, takže aby se tam šel juknout na tu židličku hezky. Co na těch židlích padá? Tady nic nepadá, to je taková škoda. Tady to je podle mě moc velká mapa, ale dobrá. Ty vole. Caught up in this war.
někdo žije, tak já půjdu na někoho. Tyjo, tady je Iron. Tak musí vědět, kde jsou Dia, že? Oh shit, to není dobrý, to není vůbec dobrý. A já nevím, ani kde máme postel, takže tak. Oh, ty vole, to je vyzbrojenej. Oh shit. Já nechci jít za tím vyzbrojeným, protože on by mě zabil. Takže já radši to vrátím k nám. Jo, tady, tady jsme my. Protože ten je dost vyzbrojený. Nechci riskovat, aby jsme zemřeli. Koukám, že modří a šedivý už jsou dole, ale už jich je bylo trošinku víc. Kolik stojí to na to? Ty vole, ty jsi degen. Kde máme ten na ten diamond? Mě by zajímalo, kde máme na ten diamond. Každopádně si tady naberem goldy. Bůdy. Kde máme ten stroj na ten diamond? Protože by se mohl chtěl celkem spustit. Takže tak. Bez vás, nevím, kde máme. Jo, tady. Oni se tu spawnujou. Level 3? Ty vole, to je úplně na nejvíc, lol. Nice, díky kámo. Díky za Dia. 13 Dia. Ty kokos, ten je dobře vyzbrojený. Ten je dobře vyzbrojený. Kolik potřebujeme? 20 a ten Diamond Sword. Já nevím, jestli mu dám. Já nevím ani, co říkám. Já jim nerozumím. To je nějaký polský, nebo co to je. Jinak tady to mě dost baví. Vezmeme si 30. Budeme full iron a tak. Takže to bude super. Nice. Najzička. Takže, tady si koupíme nějaký lepší armor. Úplně ten nejvyšší. Jo, máme štěstí, že všechno stojí 5, protože na to úplně nádherně máme. Počkej, ono tam je ještě něco víc po tom ironu? Ne, to je maximum. A meč, ten nejlepší stojí 12. OK. Tak to mi v ničem nebrání. Takže to máme. Nás si nedaj. My jsme OP. Diamond Sword, nice. Co si ještě můžeme koupit? Je to nějaký... Oh, 32 goldů. Jo, to si koupíme tady ty. Nice. Takže tady to koupíme, budeme mít 3, 4, pardon, tak, nahodíme si tady ten armor, tady vyhodíme tady těm týpku, nějaké bločky, frčky, ne, dobrý, já nebudu zpívat, takže já si koupím takhle, cesky. Máme z vás taky toho.
Co bychom si ještě mohli koupit? Čes. Někdo mi volá zase na Skype, bezvám. Look. O, oh, punch 1. Power 1. 15 goldů, ok. Takže já si tady vezmu ještě goldíky. Tak a ještě si skočím tamhle pro diamondíky. O, oh, nicečka. Takže. Já potřebuju... já nevím, kolik toho máme mít. Kolik tam bylo? No, to stačí, 16. Je super, že nám tu jdou dia, protože si je musíte nějak vylepšit. 15 power 1, tak já si ho koupím. Máme i Lucandos. 2. 30 šípů. Proč to odkopáváš, kámo? Ne, neodkopávaj to, kámo, ne, prosím, ne. Takže tak, měli bychom jít zničit. Red už nežijou. Yellowni, počkej, a co bylo tamto? To byly redi, no. Takže já jdeme na yellow. Ne, já spadl! Ne! Ach jo. Ale aspoň, že máme ten kit, že se nám to furt to. Božinku. Fuck. Dodám na ty na ty žlutý a tě zničíme. Tady to musíme vyhrát, už hrajeme 13 minut, nebo natáčíme spíš 13 minut. Tím pádem potřebuju 32 dia. Dělej, musím, by se měl co nejvíc. Ach jo, za 2 sekundy, 2,5 sekundy nám, každou druhou sekundu nám padne, 1, 2, Božinku, yes, máme 32, máme dokonce i 33, wow. Nikdo si ničeho nevšim, že jsem zemřel, doufám, protože nejsou moc hodní. Mě ukamenovali normálně, tyjo. Co bychom si mohli ještě koupit? Jo, ten krumpač. Ten nejlepší si koupíme. A půjdeme útok. 12 tam bylo, podle mě, jestli se nepletu, nebo 10. 10 tam bylo. 10. Takže takhle... jo, dobrý, jsem se lekl, nějak se mi to buglilo. Goldy. A tamhle potřebujeme iron. Ty vole, těch tu je. Nedá se to nějak vylepšit, level 3. 50 goldů. No to jede teď, kontakt on se rychle, to je v pohodě. No to jede strašně rychle. Podle mě tady ta minihra je úplně, úplně best forever.
No dobrý, prostě best hra, best game ever. Ever remember. Takže tak. Potřeboval bych ještě pár ironů. Takže takhle, a koupíme si bločky. A půjdeme na ty žlutý, protože jsme dost vybavení. A mohli bychom si ještě koupit tady nějaké ty golden apple. Tak, máme 10, to nám stačí. Tak, a jdeme na to. Jdeme se tam k ním postavit, koukám, že oni už se nám taky chtěli stavět. Nějaký typ kost. Hlavně nespadnout jako minule. Jo, už je to celkem dlouhá hra, už bych to chtěl skončit. Nice. Tyjo, jestli je zničíme, tak to bude nice. On si mě nevšim. Pojďme, podle mě to vajíčko je nahoře. Jestli se nepletu. Pojďme. Prdele, fail. Yes, pojďme. Ne, on mě strefil! Ale zničili jsme je! To je nice. To je nice, to je najzička. Ale zničili jsme je, tím pádem. Ne, on jde na nás. Tak nejde. Snipí nás. Díky za šíp. Ale tyjo. Podle mě nás vyrašujou teďkom. Pojďme, dva. Tak, meč a jdu na střed, to tam omrknul, protože stejně zemřu za chvíli. Ale zničili jsme je, což je důležitý, takže tak. Jo, kupujem si víc golden apple, protože tam se bude fightit. 14, ty vole. Ti můžu normálně žrát. No, ty vole, oni to skopali, jo. Hej, tak jdeme k těm redům. Hej, tohle, ty toho tam podle mě mají. Ty vole, já spadnu! Ten se ne... OK. Jdu k těm red. Si pro goldy a pro ty. A jdu zničit orange a cane. Ty vole. Tady někdo totiž je asi. Ty vole, tady někdo je. Takhle málo to nemůže být. Ty vole.
Ale padají tu taky dia. To je nice. To je dost divný, no nevadí, každopádně si koupím nějaké to jídlo. Aha, za to si nekoupím nic. O, už jsme jenom... Hej, už zničili oranžový! Už jsme jenom... O! Teď já jedu zničit, protože já mám krompáč! To stojí 16. Ale ty vole. A on je vyrašoval, kdo je zničil. Jo, to je náš, já jsem se lekl. Pojďme. Je, to jsem neměl. Kane, tamhle jsou Kane. Tím pádem, my je tam půjdeme rozbít. Pojďme na Kane, na ty azurový. Pojďme, já zničím, vy mě kraňte. Pojďme. Kurva, to se nedá, oni mě tady killej. Puk. Yes! Vyhráli jsme to! Oni utíkají k nám! Hej, bacha! Yes! A teďkon ty žlutý. Máš bloky? Jo, díky. Jsi moc hodnej. Tak si jdeme koupit bločky. Už jenom my a žlutí. Tím pádem to je úplně nice, protože to musíme vyhrát prostě. Co? Kdo má hacky? A ty vole, když to je někdo od nás ve, tak ho... Why? Kámo, to je dobře, že máš obsidian, ne, nevím, k čemu ti bude. Zastav s ním postel. To jsi malá holka, vole, když máš obsidian, tak to nespamuj do chatu. Jdeme sejmout ty žlutý.
vole! Ty vole, to bude nekonečný, já už to chci mít dotočený, protože 30 minut... Jo, tak teďkon jdeme akcičku. Já se koupím Diamond Sword. Diamond Sword. Já už chci asi to skončit, 30 minut už natáčíme. Samozřejmě to bude prostříhaný, takže tak. Ale už to teďko je to takový o ničem. Na začátku to bylo takový akční. Teďko je takový o ničem. Takže já si myslím, že by to z tohoto dílu mohlo být opravdu všechno. Pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr a nezapomeňte sdílet. Já se s vámi loučím a čau čau. A u dalšího videa čusa.